Jak to bude scénicky? No, takhle, aby tady byl vidět ten... měl být vidět ten sklad takhle. Tady vždycky chodím na skorce. Dnes je velká voda, tak... Že kameny jsou pod vodou, asi nemá na co, že by si neměl na co sednout. No, celý podzim tady byli. On vlastně je podzim ještě. No jo, kalendářně ještě je podzim. No. No jo, voda čistňunka. Předvánoční čas jsme se s doktorem Mojmírem Hrádkem, velikým geomorfologem, rozhodli, že dobudeme prameny naší stříbropěné řeky Svratky. My jsme tady v Tišnově zhruba 100 kilometrů od jejího pramene a zhruba 70 kilometrů od jejího ústí do střední neboli věstonické nádrže vodního díla Nové Mlýny. Já tu Svratku ještě pamatuju, ty jistě taky, jak se tam vlévala, že to byl nádherný soutok, často fotografovaný, veliký krajinný fotograf. Spurný. Miloš Spurný to často fotografoval. Tak, jak ty to tady vidíš, tu krajinu? No, ty jsi tady řekl, že jsme 100 kilometrů od pramene a 70 od ústí, čili z toho vyplývá, že jsme vlastně na středním toku, na středním toku řeky Svratky že ona tady vlastně protéká takovou soustavou kotlin. No a ta Tišnovská kotlina je teda jednou z největších těch kotlin, kterými protéká. Tím se to liší od toho horního toku, kde je úplně jiný ráz toho údolí. No tak na to se velmi těším. My samozřejmě si tam uděláme někde jenom jednu zastávku, kde jsme ještě nebyli, že protože na Prudké jsme už byli víckrát. Jsme byli už, no. Uvidíme, no. Já jenom bych tady si vzpomněl, to taky určitě budeš pamatovat, i když nejsi Tišnovák. Tady tak vedl náhon od tohoto splavu. Tady se vléval náhon od předklášterského splavu, co šel na městský mlýn a elektrárnu. A tady odtud tak vedl náhon k červenému mlýnu. To byla nádherná starosvětská, domnívám se, barokní stavba. Bohužel někdy koncem 60. let byl zbourán. A památkou na ten náhon je tady zbytek toho břehového porostu krásného. Ty staré topoly černé, už taky některé musely být skáceny, protože byly líté. No, škoda, že už to tady. No je vidět, že ta voda byla ale intenzivně využívaná, že vlastně jeden náhon navazoval na druhý, takže vlastně to využití té vody bylo maximální. No, však my cestou ještě uvidíme nějaké mlýny. Vzhůru k pramenům. No, tak ten Šumoc, to je pěkný, že? Jako tady to tak podbarvuje. Tady je opuštěný meandr. Tady je to takové přirozené staré stromy s dutinami. To je ono. No a tady máme úplně čerstvé ohryzy bobra. Dívej se na ně. To je úplně čerstvé. To byla velká událost v přírodě Tišnovska, když se asi před 2 lety tady objevili bobři. Dokonce loňskou zimu se držel jeden bobr přímo pod Tišnovem. Jo. Oni přirozeně migrují, že jo, někdy si vysadili Rakušáci, pak se to u nás taky uměle vysazovalo, ale hlavně ti rakouští šli proti proudu a jsou dnes už poměrně posadce se dostali vlastně přes Brno, to je neuvěřitelné. Tak to je pěkný. A jsou tady, no tak to je kousek. Pěkné, tak mají tady pěkné prostředí, tady vidíme opuštěný meandr řeky Svratky, která tady v tomto úseku dělá prostě krásné meandry. Celé systémy vytváří. Jo, takhle to jde, že? Tak to tady takové, to velice teď v tom sněhu je takové velice malebné tady. No a ty jsi si dokonce mě říkal, že ta Svratka tekla nějak jinak. Když jsme se tady vydrápali do těch svahů, tak bychom tam nahoře našli, asi o 60 metrů výše bychom našli
říční štěrk, krásně opracované valouny křemene, které ukazují, že ta svratka tekla až kdysi jako už to bude zřejmě nějaké 2-3 miliony let nazpátek. Takže vlastně ta tekla úplně ve vyšší úrovni a úplně vlastně i tekla mimo dnešní údolí. Jako. To jsou pozoruhodnosti. No, ale my se podíváme po bobřích stopách. Dokonce se tu objevily i vidry. Vidry. Před týdnem jsem tu viděl krásné čerstvé stopy. Zatímco ten bobr, ten spíš putoval proti proudu, tak ty vidry zřejmě přišly po proudu ze zhora, protože napřed byly ve žďárských vrších. Aha. A pak se objevily tady. No, dívej se, to je tady rozvrtané. No jo, ty břeh jsou celý. No. To čeče, ono asi takhle, asi jak on dělá tu noru a ono se pak možná se to pak propadne. Pak se to propadne, čili to je reliefotvorný činitel významný, hlavně tedy, když si slaví hráze. A ty hráze, že jo. Ale on je potřebuje na navýšení vody, tady má tu vodu, tady má zvedu, navýšenou jezem, takže nepotřebuje stavět hráze. Tady mají takový skluz do vody. Skluz, jo, jo. No, úžasný skluz. Tady oni lezou z vody a do vody. Jak on je mokrý, tak potom tak pěkně si jede, že jo? No. To je parádní. No tak dívej se, Míre, tady jsou byly vysazeny olše, že v řadách, a on ten bobr, nebo bobří v tomto případě, bere pěkně jednu za druhou. Kácí. A do určité vzdálenosti od řeky, že? Tam, dál už potom třeba dál už to nikde nejvidí. Tam se mu už nechce, no. Jsou taky javory, dívej se, on bere olše. Aha. Protože to je měkčí dřevo, že ono na to tvrdý javorový. To jde, když tak na nějaký úplně malý javůrek, taky je tam, že? Ale tady ty už jsou silnější, no to už nejde. No tak to je teda úplně. To pokročilo. Já jsem tady byl před týdnem, nebo před dvěma, tak to bylo se to jako načatý. K tomu jako na tom, to ne, udělá po několikátý, jo, už je to. Aha. No tak. Tak to mám radost. To je opravdu nádhera. Oni ovšem dovedou ti bobři taky škodit, že to je známo škodit. Tam od Brna, na jižním konci Brna, jak tam začali sady pustošit. Že? Sladký dřev. No a nebo lednický park. Tak bobr je stále zvíře zákonem chráněn, dokonce je zařazeno mezi kriticky ohrožené, ale to kritické ohrožení už neplatí, tedy to ne. Tak to mám radost. Vzhůru k pramenům samozřejmě. No, tady je ta řeka krásná. A tady ona má větší proud. Ano. Tady jako tak ono tady vlastně přitékají, tady jsou všaký jakýsi nádrže. Ano, jo, tam tady mají ty chovny, to jsou chovny. Pstruzi, že? Tady jsou pstruží líhně takže tady jako vlastně ta voda má takovýsi větší spád. No a ten relief je tady zajímavý, že? No tak tady se dá hovořit k tématu, že vlastně svratka jako cesta dávných kolonizátorů. Měli bychom říci, že tady jsme u Ujčova, že jo, jsme tady vlastně, jsme tady v Ujčově. Čili zhruba v polovině toku tedy, že? No to jsme pořád, ještě jsme tady na středním toku. Ano. No když tady vlastně tady vidíme za stromy, je tady takový dvorec. Je. Jsme se ještě kousek popojit. Nevidím dvorec. Je tam vlastně za těmi. Jo, tam, ano, no. Za těmi no. Tohle, a to byl Zemanský dvorec. Zemanský dvorec, který se jmenoval Ujčůvek. Takže vlastně tady se dají pěkně hledat ty stopy, vlastně jak lidé k tomu přistupovali, vlastně jak dělají terasy, že jo, jak vlastně dělali systém cest, jako, že soustavu cest, které vlastně byly tak dobře udělané, že prakticky se měli možnost dostat kterékoliv části těch vysokých členitých svahů. Nahoru, no. Protože ty svahy jsou tady dost prudké, že? Tak vlastně tady nemohly být už nějaké rozsáhlejší pole, ale byly tady jen taková malá políčka. No, jsou až nahoře tam situovaná, tam jsou políčka, že? A tomu se říkalo, kopaniny. Ta krajina byla odlesněná, že? Čili jako tady byla větší možnost jako odnosu
té půdy i z těch malých políček. No a projevilo se to tím, že potom tady vidíme, tady to právě pěkně vidíme, že tady jsou vlastně takové malé rokle, takové své strže, jak říkáme. A při jejich ústí vlastně jsou takové, vlastně takové trojúhelníkové takové nánosy, náplavy. No a když potom byla povodeň velká, že, tak vlastně ten materiál zase znova ho brala a odnášela ho dál. Potom a tím se vytvářela zase tady ta údolní rovina, ta, jak říkáme, ta niva. Tady samozřejmě, protože tady nebývala pole, protože bývaly povodně, že ano. To je zorněno teprve vlastně po postavení Vyrské přehrady. To tady vlastně to, tady té půdy bylo poměrně dost málo, no, že jo? Toto území je nesmírně zajímavé i vegetačně, že ono by tady chtělo být někdy na vrcholu jara. No, tak to. Protože je zajímavé geologicky, že tady nejsou jenom ty převládající ruly, ale jsou tady krystalické vápence tamhle a tamhle do toho jdou hadce. No a jinak převládající horněné tady svor. A tady je svor. Svor právě, svor. To je svor. Mm-hmm. A ten svor je takový prostě měkčí, tak, či on právě taky umožňuje tu erozi, že ano, tu půdní erozi vlastně tomu přispívá tou svojí malou odolností. No a na těch krystalických vápencích, to jsem byl opravdu požitek, já jsem tady před lety mapoval v rámci Natura 2000, toho programu Evropské unie. To tam je nádherný zbytek takzvaných vápnomilných bučin. Pro něž je typické, že v podrostu mají vstavačovité rostliny. No je tu překrásně, ale my musíme dál k pramenu. K pramenu, tak. Naše další zastávka je u soutoku říčky Fryšávky se Svratkou. Jsme tady v nadmořské výšce 490 metrů, čili 20 metrů nad vrcholem Květnice. Já to rád měřím na Květnice, ty nadmořské výšky, jako Tišnova. No a musím se přiznat, že jsme v městečku Jimramově. Toto městečko je literárně slavné, protože jsme tady přímo pod rodným domem bratří Mrštíků, kteří tady ovšem prožili jenom dětství, že pak se odsunuli do Ostrovačic a pak byli v Divákách. Že? No a hlavně se tu narodil Jan Karafiát, že? No my jsme vlastně oba dva evangelíci a jeho Broučci, to byla naše povinná četba samozřejmě. Já jsem se na nich naučil číst. No a já, protože jsem tady trávíval prázdniny u babičky ve Sněžném nedalekých, tak a sem jsme chodívali samozřejmě na výlet, tak jsem si představoval, že ti Broučci se odehrávají tady, ale Karafiáta to napadlo kdesi v té hrozné rovině, když šel z Peček k bratrovi do Hořátve, člověče, tam v tom Polabí kdesi. Je to zajímavé, no ale... No tak to jsou vlastně svatojanské mušky, že jo? Tak... Oni jsou teplomilnější, já právě si neuvědomuju, že bych tady někdy je vůbec viděl. My jsme vlastně na Českomoravském pomezí, tak... Jsme na pomezí tady, to je důležité. To je dějiště četných románů Terezy Novákové. A ona mimo jiné napsala pohádku o Svratce Rusalce totiž. Která se rodí tam pod Žákovou horou a když se narodí, tak pokud se dobře pamatují, tak spatří dvě stepilé ženy, pyšnou královskou Čechii a snivou kněžnu Moravěnku. A obě vábí k sobě a ona se rozhodla pro tu snivou Moravěnku. No a tady ta řeka vlastně v délce, no někdo to aspoň 20 kilometrů, že no, dělá vlastně historickou zemskou hranici mezi Moravou, my jsme na Moravě, když to tady na druhém břehu jsou Čechy. No.
Ta svratka někdy tropila tady taky občanům velké potíže, dá, protože ona při těch povodních si někdy udělala úplně jiné koryto, než má mm-hmm. to, a tím se teda vlastně změnila ta hra, protože ta hranice vedla právě po té řece, no a když ta řeka se najednou posunula, udělala si nové koryto, tak byly dlouhé soudní spory. Dá, jo, četl jsem jako právě, že se vedly dlouhé spory ohledně jo, prostě těch... mezi Jimramova Poličkou no, nějak, ano, že? Mezi, to bylo, no, tady velké spory byly územní, no. O vlastně komu to vlastně patří to území, které no. najednou jim přibylo, no. že jo? No, to popisuje i ten Jan Karafiáš, on vydal no. pětidílné paměti a ten první díl je právě jsou léta Imramovská. Ano. On říkal Imramov, ještě ne Aha. Jimramov, no, ale Imramov a nesmírně ho miloval. Dobře, tak jo. Je zima, z hůru k pramenům. No tak to je Sibérie, co tady? No to jak má být, pravá tak, vysočinská tak. zima. Tak, no ale svratka je rozmrzlá ještě, respektive rozmrzlá, že ona už byla zamrzlá. Takže tady jsme na zemské hranici. Tak. Přišli jsme z Čech vlastně na Moravu, zpátky jdeme. Tady například co? Moravské křižánky, české křižánky. Tady vlastně všechno je, co? České Milovy. Moravské Milovy. Česká cikánka, moravská cikánka, moravská svratka, česká svratka. Úžasné. No toto je jedno z nejkrásnějších míst chráněné krajinné oblasti Žďárských vrchů. Patří samozřejmě do první zóny. Jsme v Milovské kotlině, kde svratka úžasně meandruje. To je tady hodně hluboká přitom. Tady v těchto místech hodně hluboká. A je lemována takovými těmi kopulovitými vrbami. To bývá úžasné. Úžasné v létě. No a já jsem si nedávno osvěžil etymologii toho názvu svratka. A není ten názor na to jednotný. Někteří etymologové tvrdí, že je to ze základu praslovanského svrt, no vort, jako řeka vracející se, tedy nějak meandrující, že ona opravdu se někdy tak meandruje, že to vypadá, jako kdyby se vracela zpátky. A druhý názor je, že je to z germánského svarta, že ano, což znamená černá, že? A z toho pak vznikla ta švarca už německy. Švarcava. A švarcava, no. To znáš od někud od jinu takový krásný meandry, člověče? To skutečně neznám, jako já jsem sem jezdíval fotografovat jako v dřívějších dobách, právě v tom jarním období, kdy dochází k tání, a v době těch záplav je to tady obzvlášť kouzelné, tady vlastně i ta vegetace je tady vlastně, ty vysoké traviny, které tady někdy tvoří takové ty velké drnovité formy. No, to je chrastice rákosovitá. Ona tak chrastí teď ve větru, že? Skutečně chrastí. Takže tady vlastně tak ty košaté vrby tady, že? Takže to tady je skutečně takový jedinečný fenomén, vlastně tady té Milovské kotliny, to myslím, že to je opravdu ojedinělé tady. Tady dokonce rostou takové ty typické druhy vysočiny, jako je pcháč, různolistý, ten je tu velice hojný, my jsme si ho ukazovali na upramenu Loučky, tam jsme ještě na něho narazili, ale tady je velmi hojně. A hlavně moje zamilovaná kytka, žebříček Bertrán. To je pro mě dodnes takové zaklínadlo, když mě je zle, musím být ve městě, tak si říkám žebříček Bertrán a tak mě to pohladí vždycky a představují si to léto tady, víš, kdy to tak vzhůru k pramenům a do hospodky nějak. Zima safiánská, to je vančo. Tak, které jsou moje lyže? Toto asi, že? Jo, nebo ne? No jo. To je čeníčko. Ještě i oči. To bych chtělo tažné psy mít sebou. No to je horší než dobití jižního
po. Já nemám namazáno vůbec. To by zajímavé, jestli tam mám od loňska nějaký vosk, tak se to bude lepit. Já si myslím, že to bude tak půl druhého kilometru. Už jsem nedočkal jako na startu za té liže. Tak. Tak jsme se ostali v horské vesničce Cigháji, která je obklopena lesy. No a my půjdeme směrem do lesního komplexu Žákovy hory a Křivého Javoru, kde svratka pramení. Ona má těch pramínků více, ale my půjdeme k tomu nejsprávnějšímu, tedy pokusíme se ho najít. Tak můj míre, vzhůru k pramenům. Jo, jsem se. Tak, jedem. Ježišku. Bych se nedivil, kdyby jsme potkali ledního medvěda. Jo. To je nádhera. To jo. Vánici. Když se omrzneme za chvíli. To je Sibérie, co? No to je aby ještě... jsme nezabloudili. To je se skoro jak u severního pólu. No jo, člověč. Si vzpomínám, jak jsme jednou s tatínkem takhle bloudili a vraceli jsme se na stejné místo. To tě pak stáčí. To jo. Ty myslíš, že jdeš rovně. A zatím se točíš. A točíš se a pak nás zachránili vyloženě zvony, že se ozvali. Aha. Večerně. Že jsme se zorientovali. Podle toho jsme se zorientovali. Jinak tam jezdíme dodnes. Je úžasný, jak to láme i tu trávu, jak je byla zmrzlá. Jo. Tady je závějíčka. Tak tady to moši. Tak tady jsme na hlavní evropské rozvodnici. Tak, tak. Tamhle teče svratka, směr Černé moře a tady teče rameno Sázavy, že? Jo, tak toto jsme směr... na tom, to jsme na tom z jedním z těch krajních hřbetů Žďárských vrchů. Ano. Tady pak dál je pak Hudecká skalka a Brožova no. skalka. No my pak pojedeme zpátky kolem lesa. To se je prse. Tak my vlastně jedeme pořád po té evropské rozvodnici tady. Teď jedeme po rozvodnici. Tamhle zdrojnice Sázavy, tamhle zdrojnice Svratky. No. A dívej se, tady je to takový prokopaný. A to je vlastně taková ta spojnice, tady se říká u sražené vody. U sražené vody, no, že se srazila voda Svratce. Tady nám ukradli vodu z Moravy, protože to bylo prokopáno ze Svratky, aby to nadlepšilo panu mlynářovi, myslím, tam v Cigháji vodu. No to bylo se to se dřív dělávalo takovýhle, no. Vlastně, že se spojovaly různá povodí. Tak. No tady dokonce pomoří, že? Pomoří, tady vlastně se to je přes hlavní evropské rozvodí, tak, tak je to. Tak. Tak, nejlepší je to mapa lesnická. Zmrzlý. Tak, my jsme jeli, my jsme jeli tady na té křižovatce. Jo. Na té křižovatce, dívej no to... se, my teď musíme jít tady. A oni mají pramen svratky tady jako naznačený. No tak to bychom měli jít rovně, ne? Ne, my jsme přijeli odsud. Co? My jsme, moji míre, přijeli tímhle. Jo, takhle, jo. Jo, či my jsme tady, teď musíme kousek doleva. A zase doprava. Doleva jako tak? Ne, tam. Já tak je doleva. Ano. Takže kousek tam. No, tak ještě nějaký metřík to ještě bude. No to je ještě skoro ne, kilometřík. To tady otmíme. Budeme si muset postavit iglu. No. Jo, tak tady je to směr Fryšava. No jsme uprostřed hvozdů, které kdysi byly bukové, převážně, že zjedlí hojně, z
smrgencem tam, dneska už je to samý. Smrk a buk naprosto ojedinělý a jedl jak by smet. Už to skoro není. Zmrzlé prsty. Zaleze za nechty, jak se říká. Hned. Zhůru pramenu. Zhůru teď už po rovince. Vlastně. A ono ale nebude moc pod nulou. Nebude. Ten sníh je takovej, on se chvilku aj někdy trochu lepí, když se chvíli stojí. No tam mi bude muset odbočit už. Do toho vzorička. Tady nám běžel zajíc dokonce. No jo. Cesta k pramenům svratky je nesnadná. Různé šťagelky nám překážejí. To jsou úplně akrobatické kousky. Zase půjdeme blíž k toku. No to je krása. Stále bystře tekoucí. Mapy lžou. To teda to nehraje s těma mapama teda nějak. No. Ale na mapě oni začínají svratku tady někde pod námi. To je ten potok, máme tak, no, tak nebudem ho vidět, protože tady je taková strmej. To je to, no. No, tak tady už by to někde mělo být, můj mír. No jo. Tak, tak. Tak, voda pořád ještě pomaličku teče, ale už jsme na vrcholovém takovém plato, jak bychom to geomorfologicky nazvali vlastně. Na planině. Na vrcholové planině Křivého Javoru. A to je opravdu takový široký hřbet. A protože byl podmáčený, tak tady lesníci už před desítkami let provedli takové odvodnění. Drenáže. No tak ono je to povrchové, to není jako tady se nám zatrubněno. To větví. No takže se to větví a zase se to větví. Takže my budeme považovat za pramen svratky toto místo. Smrček u toho. Samozřejmě turisté většinou považují za hlavní pramen svratky Stříbrnou studánku, která je od nás tak, co já vím, půl druhého kilometru tímto směrem na svahu Žákovy hory. Ale to není hlavní pramen svratky, to je jedna ze zdrojnic pouze takzvané Břímovky, na mapě se to tak jmenuje, my jsme tomu tak neříkávali, tak jsme to považovali. Na mapě je Břímovka, no. Břímovka, což je ta druhá zdrojnice svratky, která se s touto svratkou stéká mezi Cigáj a Herálcem, no, spíš tam těch, už u Herálce, no. Takže já jsem to tady, to prameniště, ten pramen vlastně hledal už kdysi v létě s přítelem malířem Sonym Halasem. A tady se to skutečně rozbíhá, když bychom šli tady podle tohoto příkopku a podle tohoto, on se zase bude rozbíhat, takže takový hlavní teče, nějaký jo, pramen tady nám skutečně teče jako voda. Takový neexistuje svratky. Ale jsme, víš, tady jsme skoro 800 metrů vysoko. Tak. Ta svratka skutečně je tady horskou říčkou. Ona vtéká v 260 metrech, je v Tišnově, v 240, když opouští katastr Tišnovský. No a tam dole, na Nových Mlynech, je tak 160 metrů. No, takže tak, ona tak překonává skoro, no přes 600 metrů hodně. Přes 600 metrů, no. No to já si myslím, moje míre, že to tady uzavřeme. Tady máme krásný zpětek připravený. Když se blíží ty Vánoce, tak si tradičně zaprskáme. Co to jde o to, jestli máme širky. Takže já zkusím počkej, takhle. Já už chtěl se to trochu, to? No, no to už se spáš. No to už jsem. Já si zapálím druhou. Zkus to. No, prskáme.
To je ono. Tak, cítím se stejně blažený jako v dětství, akorát, že si můžeme dovolit, když už jsme dospěli, připít všem lidem dobré vůle. Dobré vůle, tak, tak. Popřát pěkné Vánoce a šťastný nový rok. Šťastné veselé Vánoce. Tak, tak. No, dnes si to zasloužíme, tedy ten doušek. Putování bylo opravdu náročné. Tak na tyto krásné lesy. Pravá nálada, snížek padá. Nádhera. Nádhera. Tak, a teď se musíme dostat zpět do civilizace. Cesta byla strastiplná. Ale zvládli jsme to dobře. Krásná.